Takže čau lidi, my jsme Company Gamers a hrajeme hru League of Legends a jsem tu s Dankem. Čau. No a proti nám je Yasuo, Jarvan, Miss Fortune, Soraka, Master, s námi je Trash, Miss Fortune, já Shen, Trinda a Yasuo. A my jdeme spolu na top teda. Zasranej duo top. Dneska máme první video, takže uvidíte, jak budeme poprvé dostávat a jak to budeme trollit. Proti nám asi bude buď solo Yasuo nebo solo Mastery. Tak. Tak nám držte palce, ať nedostaneme přes zubu. Ale nejenom palce. No, to, dobrý. Na co myslíš? Tak jdeme do křoví, stejně ten chudák bude někde komaj. Tak oni budou asi nabu, takže tady můžeme v pohodě jít. Tak ne? Danko taky ale taky řekneme, z čeho bude mít videa, ne? Jako z jakých her. No tak ono to bude různý, no tak hlavně teda z toho lolka, někdy Call of Duty Black Ops 2. V tom jsme úplný lamy, ale tak jako dobře. Nebo jenom já teda. No. On je skill se sniperkou jak Flagen. Flagen. No i když, ale ten to neumí se sniperkou. No ten je nenávidí. No to je jedno. Stejně jako brokovnice. A ještě od nás můžete čekat videa třeba z Team Fortress 2. Jo, to hlavně. A u Team Fortress 2 ještě možná s náma bude hrát jeden takový kámoš. A ten taky točí videa. Jo. Moc ti neubírá tím kvéčkem. No, když není nápa. Jinak budeme točit videa asi... Kolikrát budeme točit videa? Jedno denně, ne? Třeba. Když budeme mít čas. Jednou denně, když budeme mít čas, když tak jednou za 2 dny. Což bude v sobotu a v neděli. Tyjo, ty jsme krytkou ubral asi milion. Jinak mám rýmu. Teď jste mohli vidět OP gameplay od Jarvana. Pojď. Je mrtvý. Dobře. Dobře. A mám rýmu, tak se nezlobte. Namieruj. Souboj Yasuo proti Yasuo. To je chudá. Ty vole. Ty zách, jo. No nic, tak jde do báze. Chudák. Tohle je naše první video, takže nás nehejtujte za to třeba, že někdy nebudeme mluvit a že to lolko neumíme, i když ho neumíme. Počkej chviličku, já se tam musím dát na menší detaily trochu. No takhle, počkej, mi se to lagne. Dobrý, jej! Dej mu. To byla mé chyba, no tak to je jedno. Docela lakr. Stejně dostane. Kdybych se trefil tím hnusným tauntem, tak... A pište nám ještě do komentářů, co byste chtěli, aby jsme natočili za videa. Nebo z her. Takhle. Jen pojďte podvěž.
A kdybyste teda chtěli, tak bychom mohli klidně i někdy do pozadí dát nějaký písničky, ale to není jistý. Dost těžký by to nebylo, je to na vás. No víš co, ale ona by tam nebyl problém jakoby s copyrightem. No, Že ono pak třeba ti to video může i smazat YouTube. aha. Tak to je asi na tom jednomu fanouškovi. Záleží to na něm. Pokud byste chtěli, tak se nás klidně můžete na louku přidat. Hrajeme na EU Nordica East. Ale myslíte si, že jsme nějaký goldy, jo, ale my to prostě jsme se zkusili naučit a natočit a uvidíme teda. Ty vole. To se healnul, ale nemůžu zmačknout ten heal. Nedáme ho pod věží? Nevím. Jak chceš, ale já mám nabitý range, takže. Ještě bych si stěžoval na junglera. No. Ten tady byl asi jednu a dal vole Ečko sama a pak dal kevečko. Pojď. Ty bys ještě zabil, abych na tebe dal ultinu. Pojď to ničit. No. Já jsem jenom koukal, jestli někomu nemám dát ulty. Asi půjdu back. Je taky back. Já budu mít ultinu, takže. Já když to tam Mastra zabil. No. Asi. A tady Danka už je 30. Já na tomhle účtu jsem 20, ale mám ještě jeden účet, na kterém jsem 30, ale to vám nebudu říkat jméno. AD. Je. A možná dáme i náš Skype do popisku videa. Kdybyste se nás chtěli na něco zeptat. Zatím to vypadá docela dobře. A ten Yasuo, já má si dám ulti. No. Já jsem ho zachránil, ale ještě si dal kill. Ty sen. Ten Master se jak bojí. Divíš se, když mu krytkem ubereš asi 200 HP. No víc. To tebe tak dostal. Z toho, no ale já teďka nemám kritiky. Tak aspoň budu srát těma kvéčkama. Ani ještě nevíme, co pořádně říkat, protože fakt je to první. Ty vole, to je zase gang. Naše první video, ale někdy v budoucnosti, asi do 2 dnů, by mělo být video z Team Fortress a to nás bude víc, takže bude mnohem větší sranda a bude se tady víc mluvit. A jdeme do toho Mastera. A nebo ne? Nebo chcípnu. Chcípnu. No dobré. Já ti nemůžu moc pomoct. Hele, zachránce.
Mám to kesnu. A jdu radši do báze. No, abych taky měl jít do báze, no a tak radši to... Já mám ještě potky. Máme dobrý tým, ale ten bot, tam je to asi vyrovnaný. Jo a ještě pokud byste chtěli, tak nám i do komentářů pište, za koho byste chtěli, aby jsme hráli. A to spíš toho... pište tady Disneyovi, protože, no, Vorota je můj, protože on má hodně čempionů, hlavně ty drahý. A hlavně ty pro děti. Za chvilku budou mít ulti, no to bychom klidně pak do nich mohli jít. Zabili bychom možná 2 nebo 1, ale ten pak by si nás dal double. No. Kdybys mě dal štít. A štít mám za teď. Za teď. Za teď. A jdeme do toho chudáka, protože dostane. No. Dobrý, Jo. ten je mrtvý. Pojď. Pojď. To je to tankný. Nebo si to vem. Možná. Počkej, Pojď nejdeme Jarvan na na svůj problém. No, teďka radši než je podvěžím. Já se nadopuju elíkama. Škoda. To To taky udělá dobře. ano. Počkej, pojď. Pšt. To. A dobrý, to je mrtvá. Oho, co z toho bíhá? Ne! Ty svině. Díky, pojď do něj. Jdu do něj. Pojď, to dáš. Neoficiálně. Neoficiální triple nevím jestli je, ale dobře. Nic psát nebudu, prostě jsme dobrý teďka. Strašně moc jsme dobrý. Úplně nejlepší jsme. To byl joke. Ani se neptejte, co jsme za... Ani se neptejte, co jsme za divize. My jsme něco horšího než bronz. My jsme Wood 6. Ne, my jsme skoro... Já to radši říkat nebudu. Když tady bude 20 lajků, tak to řekneme. Když asi málo kdo o to stojí, ale... Stejně nás to aspoň potěší a možná budeme i víc dělat videa. Rozhodně. Moc je master za toho ulti. Ty vole, trochu jde mi. Za kritik. Ani ne. Vůbec ne. Já mám jednou ranou, bereš skoro za čtvrtku. To je normální, bože můj. Jarvan ho nějak babysituje. Asi tak. I když se byl strašně hodněkrát. To poznal, že jsme nevylezli. No dáčko, blablabla. Pojďme to dělat. Ten mě ubral. No ti ubral asi 20 HP. Vole, ten ubral se jako já Včkem. Což je... Tady ani nedává damage. A ještě jaký moc neubírá jako.
Když já to na tom, ale už to mám ještě na hovno runy. No, jde to. Budem na něj podvěž. Já mám stejně 3 levy víc než ona, vole, to je solo. Už jenom o 2, no. Ty vole. No tak to je nějaký kit, jako my. Taky se nás neptejte, kolik nám je. My bychom vám to řekli, kdyby jsme nebyli malí haranti. Ale na věku stejně nezáleží. To si uvědomte. Pokud nás neuvidíte hrát Minecraft, abyste nás hejtovat neměli. A tím A neurážíme kdyby něco tam Minecraft, Minecraft jo, jako hraje. to jsme... To jenom říkáme, že... To prostě není náš styl Minecraft. A jinak promiňte, že tady mám ty FPS, ale my jsme před tímhle videem měli s tím Frapsem fakt velký potíže a tak jsem se sem radši dal. A je to dost easy, no, ale tak. No. Tím líp. Jdeme teda... Řečím lepší skóre. Já bych se za ně rád flashnul a dal ten stun. To ano. Já bych teďka radši začal trochu pomáhat. To je červená. Tak ne, ten Jarvan to strašně moc umí, takže za chvíličku Teresko budeš mít, když ho potkáme. Hele, aha, takže triple? To dáme. Mastra. To má stranu. Já se flashnu do řiti, protože já ti dám ulti aspoň. No. Dávej. Ne, Dej mu Ečko. Jo. To jsem posral, no. já nemám energii. To je jedno. Tak jako na kill je to trochu přesila. Na. 21 ku 2. A jinak Shena jsem si koupil před 2 dněma asi, takže ještě za něj nebudu, nejsem zrovna takový skill, ale není to špatný, myslím. No jako mám na to pouze sebou profíka, jo, tak jako to... Já mám sice na druhém účtu na Trindu skina, ale koupil jsem si ho nedávno, jako ten skin. Tak ty máš skin Jinak na v Trindu hodně jsem začal hrát pořád. čempionech. Hlavně si pro děti. Pojď Trešando. Ty Trešando. Hele, máš triple, ale počkej na mě. Já nemám multi. Máš jedno. Pojď. Ty jak to? Na tě hezky naběh. Aha, Ani ne. počkej, ty máš Ečko. Co on měl? Já nemám bot. Kolik mám bot? No. Ten taky dostane, dobře. On nemůže někam skočit. A když ho ten barec hukne, tak... Damage. Říkám hlavně na ty pro děti. Bylo dobře. Hele, GG. Nemám zrovna... Ui. Tak nic. Takže my se s váma loučíme. A Tohle nebylo zase tak dlouhý video, ale tak já si myslím, že na první hru to stačí. Na první video.